No, dnešní utkání mi připomnělo to, ten zápas, co jsme tady sehráli minule. My jsme měli před začátkem zápasu problémy dát dohromady zdraví lidi. I tak si myslím, že jsme byli soupeři trošičku rovnocenným soupeřem. My jsme chtěli hlavně nějakým způsobem ten zápas odehrát trošičku kvalitně. Tam se to nepodařilo. Způsobili jsme si to sami, v podstatě jsme tři góly nabídli soupeři sami po našich hrubých chybách, takže si myslím, že Aritma vyhrála dneska naprosto zaslouženě a tímto jí gratuluju k vítězství a ke třem bodům. Tak ze svého pohledu hodnotit utkání asi docela těžký, poněvadž první 10 minut jsme byli jednoznačně lepší, no ale pak jste to viděli sami. Tady bohužel u nás ta fotbalová kvalita není a Aritma ukázala, že i když dneska neměla teda nejlepší den, takže prostě zkušený mužstvo a v klidu si to pohlídali. A navíc potom vyloučení v té druhé půli už nebylo vlastně o co hrát. No. I když jsme je tam teda na závěr pozlobili, přišlo nám, že byli docela jako laxní, už jsem myslel, že to mají v kapse, ale i tak prostě dneska jednoznačný vítězství Aritmy. No. Takže krom prvních 10 minut a zaváhání při prvním gól i při druhém, tak si myslím, že to bylo zvládnutý utkání, myslím si, že jsme ho celou dobu měli pod kontrolou. Jak jsem říkal, prvních 10 minut bych řekl, nebudu se bát použít slovo tragédie, pak jsme se naštěstí zpamatovali a ještě do polčasu jsme výsledek otočili, což bylo pro další vývoj utkání nesmírně důležitý. Nevím, jak bychom to honili, kdyby jsme půli prohrávali 1-0. Samozřejmě tomu utkání, vývoji u toho utkání přispělo i vyloučení, kdy jsme se uklidnili, možná bych řekl, až zbytečně moc jsme se uklidnili, ale kombinovali jsme, balon lítal, takhle by to nějak mělo vypadat. Škoda, že jsme nepřidali víc gólů. Pak jsme dostali, jak už jsem avizoval na začátku, druhý gól, úplně zbytečný, kdy prostě vázla komunikace mezi obránci a gólmanem. Takové góly bychom neměli dostávat. Pak naštěstí jsme přidali čtvrté a bylo rozhodnuto. Nicméně neustále se potýkáme s neproměňování šancí a dneska nás to bohužel naštěstí nestálo body, ale přijdou zápasy, kdy prostě takhle neproměňují šance, nás můžou mrzet. Vyhráli jsme dneska 4-2, tak samozřejmě z pohledu toho, že jsme získali 3 body a vyhráli jsme, je to v pořádku. První půle, začátek zápasu jsme začali hodně vlažně, jsme ještě zůstali snad někteří v kabině a někteří ještě doma. Soupeř nás potrestal, začal hrát aktivně, potrestal nás si na začátku zápasu nějaká 7. minuta. My nás tady nějakým způsobem přehráli, ale úplně jednoduchou narážečku. Jsme šli s Rášema u rohového praporuku, přišel centr před bránu, kde ten centr byl sražený, Goman už asi nestihl zareagovat, těžko se mi to hodnotí takhle. Dneska bezprostředně po zápase, že nevím, jak až mohl na to reagovat nebo nemohl. To nás trošku konečně probudilo, začali jsme hrát, vytvořili jsme si jednu nebo dvě šance, které jsme teda ještě neproměnili a pak už jsme teda dali branku a přidali jsme po velké chybě soupeře na gól na 2-1, který si myslím, že byl hodně důležitý, jsme to takhle během té první půle otočili a pak jsme dali vlastně v závěru té první půle ještě krásnou branku. Michal Pánek to trefil, je to pořád to stejné, to se bavíme, bez střelby prostě góly nepadají a když to člověk takhle zkusí a vyjde to, jak je tom krásná branka, takže samozřejmě pochvala. A druhou půli jsme chtěli držet míč, chtěli jsme hrát, chtěli jsme přidat nějaký góly, pak nám přihrálo ještě to vyloučení, že hráč tady neudržel nějaký nervy na úzdě a místo, aby jsme přidali další branky a zahráli si fotbal, tak jsme se prakticky k ničemu nedostali, nebo šance, které jsme si vytvořili, tak jsme lehko vážně zahodili a soupeř asi už neměl nějakou sílu na zvrat a my jsme nehráli dobře. Bylo to takové běhání, přihrávání si od ničeho k ničemu, kroužení kolem vápna, aby tam byla nějaká překvapivá přihrávka, hlavně pohyb bez míče, aby tam ta přihrávka mohla přijít, anebo to roztáhnout do strany, přijít na nějaký centr na zakončení, tak to prostě tam toho bylo strašně málo, takže ta druhá půle byla víceméně se to dohrálo tak nějak z povinnosti a ještě v závěru jsme dostali gól, když prostě zase naší neskutečnou hloupostí a pak jsme teda ještě dali 4-2, ale říkám, dneska krásný počasí, nebylo takový horko jako ten minulý týden, mohli jsme dát nějaký branky, zahrát si fotbal v druhou půli a proto jsem přece hráči chodí, aby si ten fotbal zahráli a my pak potom skoro odcházíme a jsme takový, koukáme jeden na druhýho a takový jakoby zklamání z té hry, ale samozřejmě ne každý zápas je posvícení. Teď nás čeká za 2 dny další
další těžký zápas na Umělce na Hájích, tak se na to musíme pořádně připravit a poučit se z toho, co jsme dneska udělali špatně.